Takže já vás vítám do dalšího videa a dneska tady máme aktualizace. Máme středu, což znamená jenom jediné, a to, že jsou aktualizace. Dnešní aktualizace budou opravdu rychlý, nejenom z důvodu, že jedu za chvilku pryč, ale zároveň protože jsou jednoduchý. Bude pokračovat Midsummer Festival, takže určitě se můžete pořád skočit a zajít si sem, ale to nejdůležitější z dnešních aktualizacích jsou nový koně, nebo takový ty magické koně, které jsou tady jenom na určitý čas, a jsou dva. S tím, že nejsou barevní, nebo jakože nejsou takový typicky barevní, zvláštní, jako byly minule, ale jsou udělaný ve stylu jakože stromů. Omlouvám se, vyrušila mě tady sestra, takže já teď nevím, kde jsem skončila. Prostě ty koně jsou ve stylu stromů, prostě že mají texturu stromů. Jeden, což je tak ten druhý, má být styl břízy, že to má být prostě bříza, a ten druhý jsou jako třešně rozkvětlý. Nicméně, co mě teda strašně zarazilo, takže ta cena je 950, což většinou tady ty koně nebejvají, a dost mě to teda zaskočilo. Tady je můžete vidět té verzi, nebo v té části, kdy jsou venku a nejsou vlastně u civilizace, nejsou u měst a tak. Takže já vám sem dám určitě fotku, jak vypadají ve městě. Nicméně musím říct, že mě se teda moc nelíbí, nebo nějak mě úplně nenadchly. A další taky důležitý info, že jsou stejně rychlí jako klasický koně, můžou dělat piafu, jako tady Lusitán, na kterém sedím, takže mezerníčkem, teď to nefunguje, nemůžu vám to ukázat, mezerníčkem klasicky se dostane do toho kroku. A důvod, proč vlastně jsou takhle vypadají, takže pocházejí prý z nějakého místa, kde je prý nějaká silná magie, Pandorie, takže proto tak vypadají. Nicméně mě osobně teda jako nenadchly zatím, třeba se to změní, ale i když tady ten vypadá jako docela, je to prostě přijde takový zvláštní, že mají takovou prostě texturu, já nevím, nějak mě to úplně asi nenadchlo. A už jenom když vidím tu cenu, tak asi do toho nepůjdu, takže určitě můžete dát vidět váš názor, nicméně ono by to bylo hezký, ale mně prostě se nelíbí, jakoby asi, já vím, že to má být jako kůra, ale prostě mě připadá, že takový je prostě strašně starý. A ono je vlastně tohleto z těch aktualizací vlastně všechno, kromě toho, že Horse Market je ještě ve Fort Pintě, takže určitě se tam můžete skočit. A jo, to bude všechno z dnešních aktualizací. Ještě tady máme jednu věc, že by měla být nějaká nová věc, pokud se nepletu, v tomhle obchodu. Nevím, která z nich to je, protože já se tady ten obchod moc nevybírám, takže určitě sem skočte. Protože tady najdete něco, já mám plný inventář, takže si to nemůžu ani vybrat. Tak a já doufám, že se vám tak ty rychlé aktualizace líbily. Ono se bylo to taky rychlý, ale tak co bychom rozebírali úplně na koních. Říkám, mě zatím moc nenadchly, určitě si můžete napsat, nebo napište mi váš názor, co si o tom myslíte. Asi tohle úplně není pro mě. Uvidím, třeba se ještě rozhodnu, znáte mě. A jo, já se na to učím, doufám, že vás to aspoň trošičku bavilo. A zatím, čus!